jedna przy zadzim. Jo, už je mají, jsou tady připravený. Strojte se, kuci. Strojte se do toho. A jdou nahoru. Já nechci, ono se tam dá dostat odtač, ale zakružíme být, potřebujeme tudy. Nejde to? Vemte rozbrušku z naší. Nemám to páčilo. Jo. Bacha. Máme to. Je to pantý nebo zámek? Jo, a to je tady kde? Zatím, no, asi dobrý. Čau. Dobrý. Honzo, máš pod nohou žavý, ať se ti neskurvej kalhoty. Dobrý. Ne, tam jsou dveře a teď je to na tu chodbu akorát, zbytečně bych řekl. Jo, dobrý.
Koho? Ne. Jak jsme daleko? Uhlí? Tady je uhlí. Až 2 metry. Musíme to stejně dostat ven všechno, chlapi. Nedá se jen dělat. No. Pivo, jde kde teďka stál? Tak to víš, tu lehčí práci zabral jsi ty? Dobrý. No já pak tohle toho balíky a ven, aby se to všechno pohnul.